Regnum RG4T RGB. Unboxing rychlej unboxing case jsem chtěl říct. Jedná se o černou case, která má bočnici z temperovaného skla, což znamená, že oproti akrylu se nepoškrábe úplně tak jednoduše. V balení přichází jenom takhle z zabalená v polystyrénech a vevnitř je ve zkratce jenom to nejdůležitější příslušenství a de facto to, co se můžete dočíst na produktových stránkách. To znamená, že tam najdete všechny potřebné šroubky, všechny potřebné manuály a tak dále a tak dále a tak dále. Když tadyhle otevřu tuhle bočnici, tak tady v zadní části té bedny už můžu pěkně vidět záslepky na PCI sloty, pytlíček se šroubkama a s distančníma sloupkama dovnitř do bedny. Jsou tady samozřejmě všechny vyvedené kabely USB 3 a všechno potřebné cerk přednímu panelu a uvnitř za temperovaným sklem se nachází pouze manuál. Je to poměrně tlustý temperovaný sklo, not that bad, musím říct, že se mi to docela líbí. Co se vybavení týče, tak ta bedna ještě přichází se třema ventilátorama, kde předek je fakt těžko otevíratelný. Oh. Dva RGB ventilátory vepředu a jeden RGB ventilátor vzadu v bedně, což znamená, že o airflow by neměl v tomhle tom případě být úplně problém se postarat. Takže tady máme hub na ventilátory i na RGB pásky. Vypadá to, že to je pravděpodobně na ne úplně tak normální ventilátory. A RGBčka v každém případě je to tady, je to připravený na další. A neměl by být zas až tak úplně extrémní problém tam k tomu něco připojit. Z pozic na disky jsou tady dole jenom dvě 3,5 a vepředu v case jsou dvě 2,5 na SSDčka a potom ty disky ještě můžete připevnit případně z druhé strany takhle sem, což znamená, že tady máte celkem až 4 pozice na 2,5 disky a 2 pozice na 2 pevné disky. A tady vepředu máte ještě místo na CDčkovou mechaniku, kterou nevím, jak tam nacpete, protože to bude kolidovat tadyhle s tím horním panelem předních portů. V každém případě nechá se tadyhle oddělat pár šroubečků, vylomit tadyhle a do toho to případně nacpat. Ačkoliv bych to osobně nedělal, tu možnost máte. Tohle byl rychlý unboxing, doufám, že vám tohle video v něčem pomohlo a já jdu pokračovat ve videu. V jeho štočení jsem zhruba v půlce, proto tady je takovýhle bordel. V každém případě, pokud nemáte na hlavním kanále ještě odběr, doporučuji, abyste ho tam dali. Zatím se mějte a páčko.